To jde. A co je to za zvířátko? Já umím. Želvy. Ano. Tak. Chceš s tím pomoct? Jo. Nejde ti chytit? A dva. Tak ne. Kam pak asi přijde tenhle malinký? To je těžký. Tady třeba. Tady do růžku úplně. Tak. Tady to mi pomoct udělat. Tady to tam to udělat, tak mi pomoct, tady to udělat.